Dobrý den, dámy a pánové, máme tady nové krásné ráno, což znamená, že nás dneska čekají nové příhody, nová dobrodružství, všechno nové a právě jsme na cestě do Lidlu, ve kterém potřebujeme ještě nakoupit na dnešní výlet rýžový chleba, se to jmenuje? Chlebíčky. Rýžový chlebíčky, pomazánkové máslo. Pomazánkové máslo a ještě nějaký zmrzliny, takže se uvidíme, až tam budeme. Čuky, vítáme vás v nedělním vlogu. Aha, dobrý den. No, zkrátka, dobře, začneme ještě jednou, protože tam byly takový ty... No jo, jasně. Čuky, vítáme vás v nedělním vlogu z našeho dalšího putování v Tatrách. Nicméně, teď se nacházíme v novém Smokovci. Starém Smokovci. Smolovci. Smokovec. Říkám, že já si myslím, že to je Smokovec. Nevadí. A je to spíš o tom, že se tady budeme snažit najít nějaké jako pohledy a tak. A půjdeme dneska k vodopádům. Dneska to bude taková pohodička. Na rozdíl od včerejška. Na rozdíl od včerejška, protože včera to bylo mega moc kilometrů. A tak. A tady se zmrzlina. No, takže se s vámi loučíme. Čuky. Bohužel jsme se vám neohlásili z Lidlu, protože jsme na to zapomněli a potom, protože jsme utíkali na vlak. Ale to nevadí, už to tady Jíťa doplnila o krásný svůj stop. Jo, jak se ti líbila ta lištička? Ale jo. No, je rozhodná, ale pojď si takhle se hlát. Dobrý. Ok, to je to toho říkat. Takže teď jdeme z vodopádu směrem zpátky do starého Smokovce.
a půjdeme teď po úpatí nějakého štítu. Jaký to je štít? Tak pod Slavkovským štítem. A zatím to jdeš jen na pohodě. Dneska máme hodně takovou jako pohodičku a spíš tak jako povídáme, zastavujeme se, koukáme na veštičky a tak. A tato skupinka za mnou je ta nejvíc stop, kterou si můžete přát. Jsou jako nejvíc top lidi tamhle. Tady Kuba, Jakub, Matěj, David, Barunka, Veronika. Takže tak. Takže opustili jsme náš úžasný... Upozorňujeme vážených zákazníků, že právě otvoráme pokladňu pod číslom 13. Děkujeme za informaci a právě se nacházíme v Kauflandu, kde jdeme udělat taky menší nějaký předtím, než půjdeme na mši do kostela, který je těsně vedle nás. Fešní jsme. Strany. Čauťa! Čau tě. Poru zprávy po slovensky? Nevím. Chcela by som... Chcela by som hovorit, že bacha, jsme boli si dát halušky a bylo to naozaj pekné a máme je i so sebou a myslím si, že tento den byl naozaj pekný a naozaj klidný a víš čo, bylo to hodně fajn a tak je tamhle úplně krásný západ slunka.